Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adam Ondra. Adam Ondra byl u nás asi před 3 rokama nebo 4. Je mistr světa v lezení, ale teďko pozor, ono tam s tím je trošku ty kategorie, že jo? Vy jste mistr světa v lezení. Vím, že tam je problém s rychlostí u vás. Jsem takovej pomalejší asi. Ne, ale vy jste mistr světa... V obtížnosti? V obtížnosti, tam jste skoro nedostižnej, 9C. To je zase na skalách. Ne, na skalách. Jsem chtěl, aby machr to nevyšlo. A v boulderingu. A v boulderingu. Mm-hmm. A když jste tady byl, tak to jste byl, myslím, poprvé mistrem světa, od 2016. To jsem byl dvojnásobný v obtížnosti a jednonásobný v boulderingu. A teď jste? Trojnásobný v obtížnosti. A boulderingu? Stále jednonásobný. A proč ten bouldering se nezvedl jako? Je tam těžký, no. Těžká konkurence, no. No, ale jak se tomu správně říká, tomu vašemu lezení? Sportovní lezení. Sportovní lezení. Aby se to odlišilo jako od hor. A nebo když si lezu doma po koberci jenom tak, takže to jako je... I to třeba může být sportovní lezení. No, je to takový pokojový lezení, nebo když lezeme v posteli a hledáme dálkový ovladač od televize, tak to je lezení jenom takový. Ale vy jste měl... Ona měla být to poprvé na olympijských hrách, čo? Vy jste bojoval za to, abyste se tam kvalifikoval poměrně tvrdě. Kvalifikoval jste se, že jo? Ano. Olympiádu vám posunuli. Tak snad jenom posunuli. No to se tak říká, zatím abyste to utáhli líp, no. A tohle jsou fotky z toho vašeho lezení. Toto je zrovna to 9C. 9C. Mm-hmm. No a teďko několik tam je zajímavých věcí. Máte partnerku a ta taky leze? Ano. Čili vy si občas spolu někde lezete? Na nervy si nelezem, ale spolu si lezem. Jo? Jo. A vy prý máte tu zeti doma, tu tréninkovou takovou. Mm-hmm, lezeckou stěnu, no. Lezeckou stěnu. Mm-hmm. To máte jako místo takové. Asi má každý, ale... No, já vím, ale co se tam dá natrénovat, když pak přijete na skály, které jsou úplně hladký, že jo? A tam to nic nevypadá jako na té stěně. No tak na té stěně mám třeba doma fakt stovky, možná tisíce chytů. No asi dole na té žíněnce řeknu, já budu brát jenom tady ten chyt, tady ten chyt, tady ten chyt. Můžete to udělat jakkoliv těžký. No a teď jsme na skále, lezete 3 hodiny a nebo si říkáte, tady není. Tady není chyt, tady není chyt, tady není nikde žádný chyt. A to znamená dolů a zase lísi nuny, nebo co? Třeba tam sice nenajdu chyt, ale najdu tam dobrý stup. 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 Bez vod. Něco na nohu. Dobře, tak zkusme si to představit. Jsme u skály. Teď jsme až tady, je to vysoko. O strach se podívá dolů. To znáte, ne? Tak když jsem vyštěnej, tak ne. Jo, že máte to lanko ve skále, jo? No, no. No a to se jede dlouho potom dolů? Potom lanku? Tak buď slaníte, nebo vás pustí, záleží, jak no. Jste vysoko. No. Dobře, tak jste takhle a teď jsou takový ty hladký přece části, úplně hladký. Tam není ani stup. Pak to nejde. A tak co, tak se musí dolů a jinudy, nebo co? Tak někdy se samozřejmě něco musí vzdát, ale ono to je strašně těžký definovat, jestli tam jako fakt nic není, anebo po a jako mnoha hodinovém dedukování. Jako, že bych tam hodinu takhle se koukal. A třeba nakonec zjistíte, že to nic, co vypadá jako nic, úplně nic není, ale dá se tam prostě udržet za milimetr, 2, 3, 4. Jak za milimetr, 2, 3? Já jsem ve vejšce na skále, jestli tam dám jako nechtík, jo. Aha! I za nehet se leze občas. Já jsem to viděl, a vy si kvůli tomu udržujete nějak speciálně nechty, prej. No, tak ty cesty, kde je opravdu třeba lézt za nehet, tak je třeba si zastříhnout ty nechty takhle narovno, aby byly co nejpevnější. Narovno? Mhm, no jako hlavně ne do kulata, no. Prostě narovno takhle. No, aby to byly takový lapadla, jako takový... No, tak aby
tam byl jako větší plocha toho nechtu, která je v kontaktu s tou skálou, protože dobře. Pak je menší pravděpodobnost, že se zlomí ten nehet. No, ne, a když se zlomí... No, ale pak se zlomí a musíte 2 týdny čekat, než vám doroste nehet. A vy jste už někdy také se chytil nechtem a poposunul, nebo co? Jo, tak třeba jo. U nás doma v Moravském Krasu je taková legendární cesta čarodějů v Učeň, kde je to jako jediná možnost přelezu. Jinak to nejde. S nechtama. A vaše partnerka má taky rovný nechty takhle? Většinou kulatý. Čili má neleze ty nechtovky? Tuhle cestu ještě třeba neskoušela. Neskoušela. Takže lezce poznám třeba, když si někde sednu, se kouká na ruce, jak bude mít někdo rovný ruce, lezec. Já myslím, že to poznáte ještě třeba podle toho, jestli bude mít takhle ulezený ty bříška. Ulezený. Teďko, vy, abyste se dostal na tu olympiádu, tak no, jste musel splnit poměrně těžký ty parametry. Měl jste tam s tím honičku, že jo? Oni tam jsou ty disciplíny nějak nově definované, taky právě v závislosti na té rychlosti, že jo? No, my máme normálně v lezení 3 disciplíny, no. Já dělám jenom ty 2, obtížnost a boudry. A no, na tu olympiádu jsem nucen dělat ještě i tu rychlost. I tu rychlost. A ta rychlost je co? No, prostě lezete s takzvaně standardizovanou cestou, která je všude vždycky stejná, co nejrychleji. Ta cesta má 15 metrů. No, tak to jste hned na konci, ne? No, ti nejlepší to mají ve světovém rekordu 5,48. 5,48. Ale... No, takový jako klus, myslím, že to vychází 9 km v hodině nebo něco takového. Jo, a to je vždycky stejný. To je vždycky úplně stejný. A ta obtížnost? Ta je vždycky úplně jiná. Úplně jiná. A to jako postaví profesionální stavěč, nás mezi tím zavřou do izolace, neukážou... Do izolace budete mít natrénovaný. Mm-hmm. Pás zavřou do izolace... Ale žádný roušky tam. Ano. A pak, když je to připravený, tak vás vypustí najednou? Ne. Na 6-minutovou prohlídku, aha. To musíme zapamatovat, nemůžeme mít elektronické přístroje. Aha. Na 6 minut, vy si to prohlídnete a pak se zařadíte do závodu jako. Potom nás znovu zavřou do izolace a postupně vypouští. A my tady máme nějaký vaše video, že jo, ukázku z toho, jak lezete. Já nevím, co vybrala režie. No tady máme, tak tohle je to, co máte doma, ne? No tohle ne, tohle je ta rychlost, to, co mi fakt nejde. Tohle. No. Tohle znám. No tohle je šílený. Tak tohle je ale zrovna jakoby lezení úroveň okresního přeboru, jo? Tohle je okresní přebor? No jakože v tomhle jsem fakt špatný. Jo takhle, to jak vy lezete. Tohle je to lezení na rychlost. A já myslím, že jste o fous lepší než já. A tohle? To je lezení po betonovém pilíři u Hostopečí. U Hostopečí. Na dálnici D2. A to, co vás to napadlo tam vylíst? Prvně to napadlo jednoho faráře. A vylez to? A vylez to po 3měsíčním tréninku. A co to bylo za víru, náboženství? A myslím, že evangelík. Evangelík, ale jo. To teďka nechci kecat. Jo. A vy jste... Ježišmarja. Jste takový Spider-Man, jako. A tohle jsem tak, ne. Tohle bych uměl já tam. No to úplně není taková sranda, když jako někdo spadne 70 kg ze 7 metrů třeba. No to není sranda, ne, já o to vůbec nezlehčuju. A proč se to jmenuje exhumace 8B? Proč se to je vedle hřbitova? To je vedle hřbitova? Nebo vedle krematorie ještě. Ježišmarja. Pane jo. No ale to jste teda obdivuhodný. Čili vy tak, když si jdete na procházku, tak si už vyhlížíte, kde případně vylezete co? A tak já víc preferuju jako ty skály, než dálniční pilíře. A partnerka by tohle taky vylezla? Neskoušela to, možná jo. Jo. No nebo oni to mají nějak jiný, to ženský lezení? Tak třeba ta rychlostnická cesta je i pro ženy stejná. Stejná. Ale jinak na té obtížnosti, tak tam je pro muže určitá cesta a pro ženy určitá cesta. A ona taky závodí, ne? Taky závodí. Čili vy vlastně se můžete sejít na jednom závodě jako dvojice, to ještě není dvojice. Jako, že bychom závodili v týmu. No. To ještě není. Vy jste někde les s otcem kdysi, i s maminkou, že jo? Jo, tak oba rodiče lezou. A chodí taky normálně? Kokám do práce. Ne, jestli třeba pořád nelezete celá rodina, jako. Tak pod ty skály se většinou... Vy přijete domů utahaný jako koně a rychle lezete. Ne, tak maminka... Tak rodiče doma stěnu nemají.
No nemají stěnu, ale ne. Maminka lezla, tatínek les, partnerka lezla. Sestra leze. Sestra, a vy bydlíte kde, prosím vás? Brně. Brně. To je nějaká část Brna, kde se takhle leze hodně? A v celém Brně se leze. Jo. Já jsem si to myslel, ale netrouhl jsem si to říct. Bylo tam pár lidí, co chodí z příjmeně, jinak většina leze, jo. No vidíte, a Brno to tají výborně. Dělají, že chodí a ke chvíli nikdo se nedívá. Stromy. No to se o Brně neví. Leze jako v Brně se bude říkat. Pane, jo. No tak vidíte, to jste nás tady pěkně překvapil. Z toho budeme mít oba malé v Brně z tohleto. A vy větší, protože jste v Brně, že jo? Já myslím, že ne. Ne. Třeba poleze ještě víc lidí. No, v Brně už to nejde, tam lezou všichni a sem nám to netajíte, my jsme rádi, že jsme tady po karanténě a kdybychom měli lézt, tak buchví, jaký opatření hygienický bychom museli udělat ještě. Bychom si otírali chodidla hygienickým nějakým nátěrem nebo co. To by vůbec nešlo, takže my jsme rádi, že jsme rádi, ale uvidíme, no. A je to zajímavý poznatek o Brnu, který jsem ještě nevěděl, za to jsem vám děčný. No a když to dobře dopadne, tak za rok kvalifikace vám platí. Jo, jo. Tak vám budeme držet palce. Adam Ondra. A teďko bych poprosil vás, kdybyste byla tak laskavá, slečno Evo, a zaspívala nám. Fist fight, we'll fight just to get close to you. Can we burn some food, baby? And I'll run for miles just to get to get close to you. Can we burn something, baby?
It's me.